Plastový odpad je jednou z objemově největších komodit v odpadovém hospodářství a patří do tříděného odpadu a do žlutých popelnic či kontejnerů. Firma Responuje pravidelně sváží z měst a obcí Vyškovska a dále třídí. Plasty samozřejmě tvoří objemově, a to je dáno i těma nádobama, které máme žlutýma v rámci svozu, prakticky plus minus stejný objem jako papír nebo jako biologicky rozložitelný odpad, ale díky specifické hmotnosti ta hmotnostní je minimálně, výrazně menší než ostatní složky, čili těžko odhadovat dneska, ale blížíme se možná někdy 10% maximálně. Za ty roky, co běží svoz plastu z žlutých nádob, tak kvalita je velice dobrá. Děláme si nějakým způsobem vlastní kontroly, vlastní rozseparování těchto nádob a pro vaši informaci minimum těch návozů z těch obcí vracíme anebo ukládáme potom jako směsný komunální odpad, protože nevyhovuje těm podmínkám těch plastů. Samozřejmě, že do té žluté nádoby dneska patří nejenom plast, patří tam i tetrapak, to jsou vrstvené obaly od mléka, džusů nebo podobných věcí. Patří tam kovy, aluminiové plechovky od nápojů a podobně. My tento odpad dovezeme na třídící linku k nám a dále se rozseparovává podle kategorií, které jsme schopni nějakým způsobem prodat. My se blížíme, to procento separace je stejné jako u ostatních firm v České republice, abychom plnili požadavky ekokomu, tak zhruba 42-43% těchto plastů dále prodáváme, vyseparujeme dále, prodáváme. To, co je zbytek, se používá jako alternativní palivo v cementárně, čili se znovu využije dál, nejde to do skládky nebo do spalovny normálně jako odpad. Odpadové hospodářství je také biznis a plast je jednou z komodit, která byla ekonomicky zajímavá. To dnes již tolik neplatí, ale plastu ve spotřebě a následně jako odpadu neubývá, spíše naopak. Jsou tady dvě roviny. Jedna je ta, že prodejní ceny těch plastů jsou historicky hodně nízké. Pokud si vezmete takové PP kelímky nebo barevné folie, kterých je v tom plastu hodně, tak ty ceny se pohybují v 50 až 100 korun za tunu, což je nic, minimum. V současné době, co je v té kategorii cenové vyšší, tak jsou snad pedlahve čiré, kolem 14-15 tisíc čiré folie a těch je minimum. Takže z hlediska ekonomického to není až tak zajímavé pro firmu. A ta druhá rovina, kterou jsem zmínil, je ta, že v současné době my nemáme možnosti těch skoro 60% plastů, který jsem uvedl, že jdou do cementárny jako alternativní palivo. Zde není možnost České republice je dát k recyklaci. Čili je to spíš apel i na stát, na to, aby ty recyklační kapacity byly podporované a všechny ty plasty jsme byli schopni nějakým způsobem recyklovat, nemuseli se pálit takovýmto způsobem. I když Vyškovsko je republikově v rámci třídění odpadu na velmi dobré úrovni, tak co se týče plastů, tak se objevují stále nešvary, které komplikují následné dotřídění obsahu žlutých kontejnerů. Stále ještě se nám objevují v těch žlutých nádobách věci, které tam nepatří. Je to zejména mnohdy třeba biologicky rozložitelný odpad, protože ten je hmotnostně největší, je ho hodně a lidé si pomáhají tím, že to dávají do těch žlutých nádob. Čili z tohoto důvodu my potom to máme, celý ten systém se nám prodražuje tou separaci na třídění, nebo tím, že ten odpad tomu konkrétnímu producentu musíme vrátit, deklarujeme ho jako směsný komunál a vezeme ho na skládku. Další věc je ta, že neúplně všechny plasty se dají nějakým způsobem dál využít. To jsou nějaké hodně malé části těch plastů a podobně. Nicméně tady bych nechtěl říkat to, aby to tam lidé nedávali, protože potom rozlišení toho, co je malé, co je velké, by bylo problematické. Mohly by se nám i věci, které jsme schopni nějakým způsobem dál dát recyklaci, objevit třeba v komunálním odpadu. To je nejenom problém těch plastů, ale to je problém i nějakých papírů, kde mnohdy vidíme mikrojízdenky na autobus a pro mě, které se recyklovat nedají. Ale znovu podotýkám, ta separace za ty roky, která tady běží ve Vyškově na velice dobré, na Vyškovsku, respektive u všech akcionářů společnosti Responuje na velice dobré úrovni a v podstatě ty excesy, kdy musíme ten odpad vracet z těch žlutých nádob, těch je minimum. Jistě jste již z celostátních médií zaslechli zprávu, že je zde vládní záměr na uzákonění zálohování plastových lahví. Ač se zdá tento záměr jako dobrý pro životní prostředí, tak nakonec nemusí být cílem tohoto záměru a jde v rámci nakládání s odpady spíše o komplikaci. Ten zákon schválila vláda České republiky, půjde do parlamentu. Já osobně věřím na základě zdravého rozumu, že parlament to neschválí.
protože to je věc, která prodraží celý ten systém. Ona ho prioritně samozřejmě nepodraží nám jako svazovým firmám, ale producentům, což jsou obce. Nám zmizí z těch 40% plastu, které prodáváme, jedna z nejlukrativnějších položek, čili ten celý ten systém se nějakým způsobem prodraží a my budeme muset na to reagovat cenou za celkový svoz, separací a nakládání s těmi plasty pro akcionáře, čili v konečném důsledku to zaplatí zase obce, potažmo potom občan. Já si osobně myslím, že v České republice, myslím si to jako drtivá většina obcí, v České republice drtivá většina firem, které se zabývají odpady, a rovněž i asociace odpadového hospodářství, že u nás ta separace je na velice dobré úrovni. Stát v nemalých částkách v minulosti dotoval rozšiřování tady těch sběrných míst. Máme poměrně krásné docházkové vzdálenosti. Mnoho našich akcionářů, mnoho obcí v České republice funguje systémem door to door, to znamená, že mají ty nádoby přímo v domácnosti. Čili ta vytížitelnost i těch pedlahví je na poměrně hodně dobré úrovni, abych spíš viděl tu cestu, která byla jednoduše levnější a dneska schůdnější a možná i rychlejší v tom, že by se tento stávající systém nějakým způsobem dále rozvíjel. Když jsme s kamerou objížděli místa týkající se plastového odpadu, ať už se jedná o odpadové nádoby, svozové vozy, dotřiďovací linku nebo až vytříděný odpad, tak jsme měli pocit, že Vyškovsko je na tom s tříděním tohoto odpadu velmi dobře. Potvrdil nám to i sám pan ředitel akciové společnosti Responu. Není to jenom za ten plast, je to i za ostatní komodity, je to za papír zejména, který je v takové kvalitě, že ho prakticky vůbec nemusíme separovat, ten můžeme rovnou prodávat dál, lisovat, prodávat dál. Je to biologicky rozložitelný odpad, který i když stále ještě po testu, který jsme dělali ve výškové společně s Ekokomem, máme v tom komunálním odpadu zhruba 30% biologicky rozložitelného odpadu, či tady bych apeloval na občany všech obcí Výškova, aby nějakým způsobem striktně dávali do těch hnědých nádob. A v neposlední řadě i je dobře, že proč Respono samozřejmě funguje s městem Výškovy na likvidaci nějakých černých skládek. A v posledních letech se nám tohle velice zmenšilo, zejména díky tomu, že lidé, občané využívají ve větší míře sběrných dvorů. Čili ten odpad přijede přímo k nám, využívají sběrných dvorů, které mají u 90% komodit zdarma. Můžou to využít jako občané města, čili těch černých skládek nám nějak ubývá, což si myslím, že je dobře, protože to jsou jednak to jízdí ten Výškov, jednak jsou to další peníze zbytečně vydané na sanaci těchto problémů.